Střelcem branky sice v dnešním zápase byl Tonda Hrůsek, ale tu největší práci udělal jeden z našich bechků, David Helísek. Davide, ty už ses nemohl dívat na to, jak nám to dopředu nejde, tak jsi šel sám dopředu. To ani ne, tam byla standardní situace, já jsem byl odražený, dnes to tam jak propichl a náhodně to tam prošlo jednou bránícím hráči mezi nohama a já jsem prostě vystřelil a ten Kolman to jaksi zpomalil, dodrali se to od břevna Tondovi a tento dopravné branky dokonal. Naštěstí, první jsem si myslel, že to je osa, ale naštěstí nebyla. Vítězný to. Vítězství 1-0, vyhráli jsme i v tom předchozím zápase venku, čili po těch dvou zápasech venku máme 6 bodů, tak to je asi něco úžasného. Počítal s tím? No, já bych řekl pravdu, přál jsem si 4 body, no, ale máme 6, ale musím říct, že v obou zápasech jsme měli strašně štěstí a trošku nám vážné kombinace, hrajem to trošku tak, bych řekl, trošku na náhodu a sice to nesou ovoce, ale ten fotbal podle mě na to se moc nedá dívat. Hodně jsme se bránili, byli jsme zatažení, ale možná i pro ten středeční zápas se Spartou ta hra obrany celého mužstva byla také výhodou. Byť, jak říkáš, nebylo to úplně okulahodící. No, samozřejmě asi ze Spartou to bude ještě o level vyšší zápas. Ti budou určitě dobře lepší jak Pardubice, ale Pardubice mají taky slušně kombinační tým a dělalo nám to problémy. No. Nabíhali jsme se hodně bez balónu a naštěstí jsme to zvládli. Co bys vzkázal také ty fanouškům, jak ty se těšíš na ten středeční zápas se Spartou pohárový? Tak těším se, ale budu to brát jako normální zápas, prostě je to pohár. Samozřejmě budeme chtět Spartu co nejvíc potrápit, ale víme, že kvalita je úplně jiná. Ty jsi už zažil hodně těch zápasů v různých týmech a v různých sezónách, takže nebude pro tebe nějak speciální navzdory tomu, nebo možná i díky tomu, že Sparta tam má hodně těch zahraničních hráčů, ten mediální tlak na něj je poměrně velký, takže vy můžete asi překvapit a ukázat se i protože to bude v televizi celému národu. Tak samozřejmě na ten zápas se všichni těšíme, jak podle mě my hráči, vedení, tak i asi fanoušci. Doufám, že přijde plný stadion, ale samozřejmě je to jinačí Sparta, než když jsme hrávali před ním, protože je tam hodně cizinců, on se jim nedaří, novináři do nich šijou a budou muset u nás vyhrát a to bude možná naše výhoda, protože oni budou muset, my nemusíme.